What the fuck? A to bolo tak pomaly, že to ani přeskočit nešlo. Čau lidi, je tady Porty, já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát je o první video ze hry Roblox a je tady se mnou Macko. Čus! Oho, a jdeme se sklouznout. Špatná strana. What the fuck? Doufám, že se vám nová série ze hry Roblox bude líbit. Pokud byste čirou náhodou chtěli, abych v sérii pokračoval, tak dejte like. A co myslíte? Dáme u tady té epizody 7000 lajků? Já v to budu doufat a užijte si video. Představte si, že já jsem za tady tu hlavu a tady za to tričko dal 150 korun. Macko za to svoje úplně to samý. Jsme kokoti. Kámo, DJ Daniel, jdeme zahrát nějaký soundy, kámo. To je Keemstar, kámo, to je Keemstar. DJ Daniel Keemstar. Já mu to pošlapu. Pošlapu ti to. DJ. Počkej, Matrix se zrazil hotel. Ty vyskoč na mě. Takový trio. Kámo, dáme to vlevo, kámo. King of the platforms. Utíkáme, kámo. Kámo, to není King of the platforms, to je King of the dildos, vole. Koukej na to. Kámo, ty máš růžovejho. Já mám růžový dildo, kámo, čum na to. A teďka si ho strč do zadku. Čau. Mám bodíky. Ty paní, to mám schodil, kámo. Co se tam udělal? Trampolína. My když jsme tady nahoře, jak nám to dává jakože body, nebo když jsme jako celkově tady na tom? Nahoře. Jenom nahoře. Jo, mi to tam přičítá, tam u těch ty trampolíny nefungujou. Ježišit, dojte, všechny vás zbiju, všechny vás tady zmlátím. Ne, kámo, to je kravina. What the fuck, kam jdu, ty vole. Kámo, mi to chodí samo. Hop, kámo, čumpe, tady všechny zmlátím. Plesk. Pojď tady tě. Co teď pomotám, ty vole, na té zemi. What the fuck? Mě shodili hlavou na zem, co to má být, ty vole. Kolik máš bodů, kolik máš points? 15, ty vole. Já 25. Oni mě furt zhazují, ty vole. Je taky, ale jako na hlavu, ale. Čus! Ty prostě skáče, jak vole, jo, spadl si. Kámo, jak jste tady ustálej všichni! Mě to, měj, kámo, kočum! Mně to chodí samo prostě a já nevím, co s tím udělám, mě to prostě chodí samo. To je nějaký postižené, ten můj ty vole kočičák se želvou na hlavě je nějaký postižený, tak vole. Ježi, tak dělej. Jež nekecej tady, vole, nějaký, vole, time hovadiny, vole, já to slyším, nebo já to vidím, asi na to dám blcha, ale jako je to dobrý, to je takhle na krásně. Umři! Jak chci mít aspoň 50, jak chci mít aspoň 50, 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 co to bylo za zvuk? O, mám 45, kolik máš ty? Já 25 nebo kolik. Čum? What the fuck? Kámo, koliká ty jsem? Já jsem druhej! Tam kašleš, vole, dostal cancer nebo co? No, z té hry, ty vole. Kámo, co tam dělám tam vole to? Ten tučňák, vole. Kámo, tam salutuju. Hajluješ, vole. Macko, ty jsi měl nějaký keci, pojď mi to říct, face to face, dělej. Face to face. Hele, co vyberem, to vpravo vyber. Já chci prostě tohle, já chci do sweeper, klikám na to, koukej, 7 hlasů jsem tam dal, 8, 9, 10, já tam klikám hlasy. Ty vole, to je hnedko tady u mě, kde seš? Tamhle, já tě vidím, ahoj. What the fuck? Ale to bylo tak pomalý, že to ani přeskočit nešlo. Mě to napsalo well play. A Macko tam mrtvej, vole, už. Jsem na střeše, kámo. Já si jdu klouzat, vole. Víš co, jak velký kluk. Kámo. Čup. Au! What the fuck? Vole, jak formule. What the fuck? To je cancer, ta hra, jak smíje. To je hra, tohle to je hra pro pravý chlapy, ne? Žádný Minecraft. Kámo, čurálezu, kámo, čurálezu. What the fuck, co tam? Lezu po tyči, vole. Ty vole, to je cancer. Kámo, já řídím draka. Řídím draka. Jak ochočit draka? Part 3. Čovak jedu. Jak si? Flat survival, dělejte to. Jo. Stay away from the water. Já tam jsem. Okay. Já tam budu za chvilku, až se to otočí. Ne. Krveček za tebou. Budeme u sebe. Hele, pojď, jdeme na sebe. Oh, tady. Shit. Jasně. Já tam chci bejt. Jo. Byl jsem to první, byl jsem to první. Je úplně jedno, asi tady byl první. Oh yeah. A týpek se tam už rozbil. Tam skáče. Čum ta hlava tady. On má virtuální realitu, kámo, borec na sobě. WTF? Koukni, on má virtuální realitu. Propaguje Samsung, hajzel. Tam je život nějaký, já to chci. Tady. Skočil jsi na to hned, jo? Já jsem na to vyskočil úplně hnedka, ty kokos. Dobrý. Sakra, počkej, už tam nemůžu vyskočit. Cože? Dělej. Dělej. Dobrý, pojde. Koukej, ty ruce nahoře, jak mám. Já jsem bůh. Ty jsi na hlavu. To je pán, já jsem pán. Ne, nech to být, kokos hnusný. Ne, ten život jsem chtěl mít, jo.
Já jsem tak věděl, že to bude na druhém konci, sakra, liď! Dělej! A, what the fuck? Ne! Rychle, rychle, než mě to zabije, mě to zabilo! Dobrý, mě to zabilo, já jsem mrtvej! To zabilo skoro všechny! Ty vole, jsou tady poslední tři. A tam je upgrade. Oh, too bad, já ti dám too bad, vole. 63 score, 150 high score. Tam máte spektu. Tam za tebou. Yes. Já jsem se to řekl. Čus, portiák, čus. Čau. Jsou v televizi. A teďka hádej, kde to bude, vole. Tamhle úplně v prdeli. Dělej, dělej, dělej. Kámo, hopiky. A, hopiky. Ne, hopiky. Utopí tě to. Nice. To, to zabilo. A jo, mrtvý. Jdeš do vody. Pojď sem. Za tebou. Nice. Nikam nepůjdeš, choď do rytí. Nejdej to! Já! To mě nebí. Přežila, kámo! Co? Přežila! Pojď sem, ty svině, já tě bouchnu rukou, vole! Teďka umřu, ne, vole? Dělej, tam je, to je, rychle, go! Ona umře dřív, ty vole. Chcípni! Chcípni! Jo, jo. Tam umřela dřív! Nice, dobře! Protože já jsem propadl světem. Tohle chci, tohle, parkour crossing, dělejte. Kámo, tady prostě borec má baťoch s Disney, ale nějakým BFG, co to je za shit? Ten týpek málem zhodil hajzl. Jsi mi jako myslíš, že když máš virtuální realitu, že jsi jako něco víc? Jo. Hej, jsi, jsi auta? Jo, je. Pojď ti, já utíkám, kámo. Běžím jak pán. Hej, tam je nějaký bod, tam je nějaký bod navíc, já to chci, seberu to. Seber to, sežar to. Rychlost mám nějakou, running boost. Jak Usain Bolt, ty vole. Mám running boost, kámo, to nemá nikdo, jenom já. Nice, to je ten nějaký bod asi blokuje. Mě taky mám teďka bloku nějaký hnusný krát. Joj, nebudujte mě. Rychle, jdeme, rychle, mám 3 bodníky. 3. Taky. Mě zhodil zase hajzlák nějaký. Ani jednou jsem nespadl, ani jednou. No mě zhodili. Macka schodili, protože to neumí. Kámo, mám jumping boost, skáču, jak ty vole. Oj. Kámo, já skáču jak svině. Čum jak tady úplně skáču, ty vole. Jak na olympiádě, vole. Ty kámo, myslím, že tam skočím. Tady jsem to týpek rozbil, vole. Mám taky jumping boost. Shit. Nice. Pojď. Pojď, rychle, pojď. Cože, ani ten jumping boost mi pomohl. Tak to choďte do ryce, ten jumping boost úplně na nic. Rychle. Jo, mám jumping boost. Ještě to využiju. No, tak teď mi, ty vole, super. Mně to došlo přesně ve chvíli, kdy jsem to potřeboval. Hezký. Tak, čum, ty vogo, 7, nice, ty vogo, 7. A. 7 let záruka Hyundai. Oj. Kiasi, 7. Yes. No, teďka to nespadne dolů. Oh, už mi došlo ten jump boost, ty vole. Ho, to červená. Ne! Kolik máš bodů? 8. Taky. Rychle, zvedni se, dělej, zvedni se. Ty vole, spadnul. Ten borec nám zablokoval, ta jeho mrtvola blbá. No, what the fuck, vyskočil na tvojí hlavě, vole, třikrát asi jsem se... Ah, dobrý, přeskoušel jsem to, nice. Ty vole, mám to. Oh yeah, mám 9. Mám 9. Cípol. Kolika tady budu? Jo! První! Kámo, já jsem druhej. Jo, já jsem první, Macko je tam druhý. Macko tam salutuje. Dáme ball collect. Dáme ball collect, dělej, klikej. Seberu, vole, koule a bude to. Jo, tak to bylo zajímavý. Námka. Jsme spolu! Jo? Kámo, já budu dávat lajky a ty jim dávej dislajky, ty jsi takový hater tady. Dobře, tak jo. Já jsem takový, ty vole. Ne. Dobrý. Kámo, já jdu dopředu a on to na druhou stranu, ty vole, tak to chodí, díky jako. Musíš to mít takovou techniku jako já. Už. A. Dobrý. Kámo, bude tam brzo dislike, brzo tam bude mít dislike, kámo. Tak, máme like, paráda. Kámo, jo, dobrý, máme další like. Ipek tam bude mít dislike, kámo. Víš proč? Protože ho tam dovali nějakým způsobem. Dělej. Tak, dobrý, like. Moje plány. Ty blondiáku jeden hnusnej. Počkej, ten dislike, pryč s ním, hej. Kámo, oni mi demolují můj plán, ty vole, mě malem zabili teďka. Tohle teroristi, ISIS na ně. Hej, fakt oni mají víc lajků. Jo, ale mají tam dislike ode mě, hezkej, krásnej. No vidíš to, mi ho tady furt tlačí, pojď mi pomoct. Mi ho tady furt tlačí. Ne! Musíš takhle, koukej, musíš tady takhle běžet tam, jak jsem já teďko nejá. No čum, vole, jak to bude mrdej, vole. Vidíš ten kam to letí. What the fuck, dělejte, na druhou stranu, tam. Kámo, já vezmu tady tohle ten dislike a jedu na to. Mě zhodil. Počkej, já jim vemu tady ten a hotovo. Ne. Tady ten jim tam dám. Rychle, rychle, mám pár sekund na to jim to tam ještě dát. Dělej, rychle. Lol, kámo. Dělej, rychle, ještě ne. Ty blbý sloupy tady co jsou, hej, to úplně vadí mi to tady. Kámo, no, 5 sekund, to dám. Rychle. Kámo, doufám, že to vzalo. Pojď. Vyhráli jsme? Ne. Počkej, cože? Měli bobot navíc. Co si děláš, prdel? Ježiši! Měli 3 body a oni měli 4. Mač wow.
pojistky down. Dáme popcorn? Jo, bednes, popcorn bednes. Jo, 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 rozklikám to. Hej, všiml si z toho, že všechno, co dáme, tak dávají i ty, prostě ostatní lidi. Víš, jako oni jsou rádi. Tady prostě Borec s rukavicou modrou. Borec, modrá rukavica. Tady nějaký Borec má papouška. Hej, ten má dobré vrici, kámo, ten stojí prostě na jednom, vole, Adidas tady, jo, na sobě. Kámo, ten jeho papoušek, vole. Je prostě tady polovina lidí stojí, jenom. Jdeme tady běhat, to bude lepší. A? Tak jo, jdem běhat. A tady má nějaký YouTube tričko, nebo mikinu, nebo nějaký ten. YouTuber! Uděláme na něho reakční video. Budeme hodný, nebudem reagovat. A, ty vole, já přes to nevidím přes ten strop. Kámo, Roblox, ty vole, to je hra pro chlapy, ne žádnej Minecraft. Ty vole, to je cancer největšího karlibu tohleto. Kámo, to, ale je to aspoň sranda. Je to prdel. To jsou tady úplně všichni a jezodní jména. Wow. Kámo, to spadlo. On uhnul v ty chvilku, když jsem mohl to zhodit. Čumě, jak si tady prostě na vrcholu jak pán. Kámo, stojí. 50 bodů. Kámo, já ti budu kamerovat. Na tebe padá tolik popcornu, že z toho úplně jako nemůže, Marek. Já dělám většinu cenu. Suspektuješ. Hej, tam je nějaká holka u tebe. To je Lara Neseš. Croft. Ona odjela. Neseš. Lara, neseš. Odjela ti pryč. Hej, tady je Angry Bird, kámo. Ne! Já ji vidím, jedu za ňou. Ulovím ji. To je žena mýho srdce, kámo, mýho života. Cože, Autobet, 80 points, hej kámo, co tady kecáš na mě, vole, nějaký klouček mi tady, vole, vypráví, že to? Ale mám level up, to si vyželel u mě klouček? Kámo, našel jsem Milaru, mám za ní, pýtám mi za vlasy, už ji držím, vole. Otáhnu do toho, do chalupy, koukej. Čus, za tebou. Pojď sem. Pojď sem. Já se beru, vole, otáhnu do toho, to je skyně. To je ta, to je Rusová, z toho, z kouzelnice z Waverly. Hej, kam jdeš? Sunnycat se jmenuje, Sunnycat 99. Říkám, to je stejný ročník jak já. Mač vám pojistky down. O, tady balím ženskou. Tady s ní jedu, za ruku. Koukej, ona si mě oblíbila, čum na ní. Tak ne. Kámo. Koupil jsem si úplně nejlepší věstečka tady na tom shopu. Ale mluv víc na hlas. Kámo, koupil jsem si největší věc na tomto shopíku, koukej. Co? Aha, tak to nevidíš. Tak to nevidíš. Dej bomb survival. Dej to. Já nechci zase ten popcorn chitnes, vole. Do pič. Kámo, čum. Já jsem byl na té laře, kámo. Normálně jsme si souzení, normálně nás to spavnulo na sobě. Normálně. Vybereš můj girl, co? Kámo, já za ní budu. Jak tvůj girl, vole, face moje. To face, já si, vole, face já to face. Já jsem viděl první, face vole. Face to face, vole, face ona to face. Psí, vole, ne, na kočku, face to face. Moje, vole. Kámo, ona je na běž tak na žábí, vole. Čum na tom na moji žábu. Žábí. Tak ty seš takový žabák, ty vole. Víš to, vole? Vole? Face to. Když do mě jde nějaký buzerant. No vidíš, vole, jsi bys tak orientačně trošku mimo. Hej, ty mají další borec, který jí chce, ne? Jak všichni ale běžej za ní. Všichni běžej za ní, vole. Ty jsou bomby, kámo. Oh! Jdu bomby. Ty jsi mě úplně vyhodil, vole, čum. Ty vole, ona skočí do lávy, skoč tam. Opiky. Lítě, tady je trošku červený, ty vole. Ježiši. Nechci hádat, proč je to tady všechno červené. Hej, ona nám utíká. Ona nám nedá. Ona nám nepošla fotky. Západní. Čus. Oj. Oh! Kámo, čum nekaj to vykabouchne. A dobrý, jo, pojď sem, kámo, čus. Kámo, rychle skoč. Ty tam kámo, fakt skáčeš, skoč semka rychle. Kámo, skoč semka. Kam? No za mnou. Tady je to ještě safe trošku. Tady, koukej. Tady, bílá. Ty jsi bílá. Kámo, počkej. Lo, počkej. Skákej, kámo. Kámo, to byl launcher, kámo, to je launcher. Koukej. Vyskoč. To je launcher, ale možná tak dolá. Oh shit. Takovej chlusek, ale. Oh shit, kámo. Jak tu bed, vole, 83, co kecáš, kde? Za chukovaný 100 points. Já teď chci vydržet těch pár sekund. Oh shit. Pojď za ní do lávy. Nebudu. Oh shit, kámo, oh shit. Sleduju ty, zmrde. Ale umřeš, kámo, umřeš. Neumřu. Jo, kámo, dobře. Jo, shit, what up? Tady stojíme na sobě. Co to je on a roll, vole, jakože jsem rohlík, nebo co? Takže pokud se vám tady to video líbilo, můžete dát like, nějaký ten pozitivní komentář. Já se vás budu těšit u dalšího videa a zatím čus. Čus! Tady zašla Budy Island. Jste někdo přidal s tebou.